Ahoj, jsem Káji. Vítej v mém hedvábném světě. Dnešní tvoření bude trochu netradiční. Napadla mě myšlenka, že bych mohla jeden námět stvárnit několika výtvarnými technikami. A tak jsem si vybrala kresbu fixami, perokresbu kombinovanou s akvarelem, olejové pastely a mé oblíbené malování na hedvábí. Malování fixami v mém podání je trochu minimalistické. Používám jen tenké fixy na samotnou kresbu a pak na doplnění 3 odstíny šedé a 2 tělové. A je to velmi jednoduchý způsob kresby a já k němu sahám, když nemám moc času a prostoru, ale přesto mám potřebu něco s rukama dělat. Nejčastěji tak kreslím kytky a zátiší. Perokresba je pro mě super technika na cesty. Zbalím si plnící pero s černým ingoustem, v jeho těle mám schovaný kousek černého uhlu, štětec, flaštičku s vodou a jeden kontrastní fix. Tuto výbavu nosím skoro všude sebou a pak už vlastně záleží na velikosti nějakého bloku nebo papíru, který si přibalím. Olejový pastel je takový můj nový objev posledních dnů. Někde na mě vykouklo video, jak někdo touto technikou kreslí a dost mě to zaujalo. Tyto pastely mají nádherné zářivé barvy a díky olejové bázi mají takto vytvořené obrazy krásnou texturu. Baví mě, že se dají jednotlivé barvy do sebe pěkně blendit, dají se vrstvit a nemusím řešit fotorealistické detaily, které tato technika vlastně ani neumožňuje. Dá se kombinovat s akrylovými fixami, případně se dá do vrstvy olejové barvy i vyškrabávat. Mimochodem prosím o odběr, like, případně komentář, aby se toto video lépe šířilo. Děkuji. No a mé oblíbené hedvábí, to je moje srdeční záležitost. Zbožňuji, jak se tento materiál chová. Při malování na hedvábí musíte dopředu vymýšlet, co chcete, aby na obraze bylo a jak toho docílit. Potřebuji, aby se mi barvy do sebe vpíjely a vše mělo jemné přechody, nebo naopak potřebuji, aby byly tvary přesně definované. Dopředu si musím říct, co má být čistě bílé a to překrýt gutou. Musím promýšlet případné textury nebo šablony či razítka. A každé z toho má trochu jiné postupy. Existuje nekonečně mnoho kombinací a možností, co a jak s hedvábím dělat. Tak jo, dnes jsem vám představila své oblíbené výtvarné techniky. A podle mě má každá něco do sebe, každá je pro jinou příležitost a každá mě baví jiným způsobem. A jestli vás bude toto video inspirovat k vyzkoušení alespoň jedné z nich, budu ráda. Tak ahoj příště.